Ahoj, tady je Radžniša, vás vítám u měsíčního siderického čtení a než se do něj pustím, tak sdělím jednu věc a to, že mi přišlo v průběhu, jak jsem natáčel výklady pro jednotlivá znamení, že mám udělat ještě takové vykládací intro, které je společné pro všechny znamení a to díky kartě božského záměru, která nám netradičně až příliš často padala do výkladu. Takže cítím, že abychom se sladili s božským záměrem, tak na to tady vezmu karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se, jak se máme sladit s božským záměrem, aby to, co se odhalovalo v těch jednotlivých čteních, se buď nemuselo stát, nebo bychom se tomu mohli nějak eventuálně vyhnout. Jo, takže to cítím jako takové ochranné vykládání karet. Jak se naladit na božský záměr. Takže pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu sladění s božským záměrem. Tak. Volba, jezero, konzilium, správné načasování. Volba. Všichni v tom nadcházejícím měsíci projdeme procesem volby. Ta volba není vědomá. Ta volba probíhá někde v těch spodních vodách, kdy je složena z nějakého procesu rozhodování, z nějakých priorit. Všechno se tak jako poskládává a ta volba, kterou my konáme, vzniká, jakože vyplyne, přirozeně vyplyne. A my si ani neuvědomujeme, že jsme tu volbu provedli. Karta jezera poukazuje na velkou nutnost nadhledu. My tady vidíme na té kartě jezero z obrovské výšky. Je to vlastně fotografie zemského povrchu. Vidíme tady také sestupující prvek směrem dolů. Tady něco oplodňuje zemi. Máme tady konzílium. Tady nutnost nejenom toho odstupu, uvědomění si toho, že jsme provedli volbu, ačkoliv o tom nevíme, ale také nutnost poradit se v nějaké skupině lidí o té věci, kterou jdeme udělat, máme v plánu. A pak tady máme správné načasování. Tady máme ještě po té poradě s těmi ostatními, po té, co jsme získali nějaký nadhled, po té, co jsme si uvědomili, že jsme došli k nějaké volbě, tak máme ještě počkat na správné načasování. To bylo také hodně cítit v těchto výkladech, které jsem pro vás připravoval, že chcete spoustu věcí protlačit na silu velmi rychle do konce roku. A nejlíp v tom nadcházejícím měsíci. A takže teď nemáte tlačit, máte počkat v určitém fázi hibernace v tom, jak to je. Nemáte vlastně rozhodovat. Máte počkat s tím, až ty věci vykrystalizují sami, třeba na jaře. A během té doby se máte snažit o ten nadhled a o to poradit se s lidmi, kteří vám jsou nějakým způsobem blízcí. Tím vy, chce se mi říct, potvrdíte božský záměr. A božský záměr po vás totiž chce tento druh energie. A když se mi tady přilepila tahle ruka, ta ruka na tu kartu, tak poslední kartu máme čtenáře a tam mi říká, radši si vem do ruky knížku, než aby si teď šel honem něco dokončovat, zběsile, honem, rychle. Pokorné mytí nohou, zastav se, poděkuj za to, co máš a pomoc druhému, pokud tě o to požádá. Takže takhle nám poradili karty,
k tomu, jak se máme zachovat v tom nadcházejícím měsíci. A teď už se pojďme podívat na to, co karty vyjevily pro jednotlivá znamení inekválního sidereckého zvěrokruhu. Takže si užijte svůj výklad. Zdravím měsíční blíženci a vítám vás u vašeho čtení. Já si tady budu teď chvilenku míchat karty a mrkneme na to. Co vás čeká v nadcházejícím měsíci? Dobře, tak nějaké změny, které jsou nečekané, změny, které vás zrovna moc nepotěší, protože vám vlastně přinesou poměrně dost práce. Já neříkám, že to jsou nepotěšitelné změny, ale řeknu to upřímně, dokážu si představit lepší nastavení, jo? Lepší okolnosti. A je vidět, že se tady něco točí kolem práce, možná, že nad vámi už teď v tuhle chvíli visí nějaká příležitost, kterou vy chytnete za pačasy, ale ta příležitost vám prostě přinese různé výzvy. Ty výzvy jsou tady jako směřované na váš čas a zároveň to po vás bude chtít takový ostrý řez. Je tady taková touha jako vidět nějaké výsledky své práce a mně přijde, že je nevidíte nebo že se nedostavují. Opouštíte něco, nějaký projekt, který jste mysleli, že bude přínosnější pro vás a že vám přinese možná víc korunek. Asi se tak nestalo, asi to budete muset nechat za sebou a vrhnout se do něčeho nového. Je tady poměrně dost cítit hodně sexuální energie, zvlášť tedy u mužů, kteří si s ní nebudou tak vidět úplně rady a tu energii potom tady doslova a do písmene vytřískávají. A co se týče žen, tak u nich se bude jako vzrůstat taková jako vnitřní povolnost, ale nemusí to nutně skončit nějakým sexuálním dobrodružstvím. Spíš tu energii vložíte do těch změn. A přijde mi, že i ty změny jsou pod tím množstvím té energie. Jakože za normálních okolností byste ty změny taky neudělali. Ale vlastně co s tou energií jinak, jo, když je jí moc? A vy se rozhodnete prostě vrhnout do něčeho nového. Je tady u některých z vás vidět změna té práce, ale s tím přichází také změna bydlení, že to jde jako ruku v ruce. Nejdřív přichází ta nabídka, pak vlastně vy odcházíte, odstěhováváte se pryč a řekl bych, že v tomto smyslu to není tak úplně marné. Je tady potom ještě informace k domovu, kde bydlí rodina. Řekněme, tříčlenná rodina. Tam jako kdyby se hledalo nějaké řešení, jak lépe přeorganizovat to bydlení, jak to lépe zařídit, takže tady pro někoho je i třeba jako rekonstrukce. A pozor, co jsem říkal o té změně, je docela dost možné, že někteří z vás zavrhnou dlouhodobě plánovanou rekonstrukci z nějakého důvodu, který se teprve objeví. Jo? Přichází nějaká změna. Možná vám neschválí nějakou půjčku, jo? Kterou jste mysleli, že už máte téměř v kapse. Ale má to své důvody. Cítím tady ještě nějaké riziko ve spojitosti s cestou do zahraničí. Pokud plánujete cestu do zahraničí, buďte obezřetní.
tady jako kdyby se ukazovalo na nějakou nehodu, nebo je v tom takhle, je v tom obsaženo víc lidí, není to, že jste v tom sami. A není to, prosím vás, žádný útok, nebo to tady jako v kartách nevidím, to ne, ale jsou tu nějaké potíže na cestách. A můžou to být potíže toho druhu, že třeba, nevím, zruší let, jo, a nemůžete se dostat zpátky na čas, jak jste původně plánovali. Jo, nebo dorazíte na místo a to, co jste měli rezervované, už je obsazené. Jo, jsou tady nějaké komplikace na těch cestách a tady jako kdyby ty karty chtěly říct radši nějakou stálost, než teď momentálně nějaký nový dobrodružství. Takže upřednostňujte pro ten nadcházející měsíc stálost, pokud je to možné. Tak, máme tady životní cesty. Pro někoho tady je rozchod. Je tady energie letního dne, to se týká té dovolené, kterou tam cítím. Touha protáhnout si své léto tím, že někam odcestuji, ale pozor, pouze pokud pojedete do nějaké destinace, ve které jste už vždycky byli, tak dobře, pokud do nové, počítejte s problémy. Mínění podstatného, ať chcete nebo ne, tak něco důležitého minete. No a ten rozchod, který tady vnímám, je jako rozchod s tím přežitým. Jo, prostě vám přijde nějaká myšlenka a učiníte změnu. Něco se vyvrbí na poli domova. Možná, že třeba i plánovaná rekonstrukce nakonec bude odložena nebo zastavena z důvodu rozchodu partnerů. Takže takhle vyjevily karty pro vás. No a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Pa, pa.